Malá procházka skleníkem. Teď se podíváme. Brokolice, květák. Já vím, vypadají obě stejně. Malinký rajčátka, papriky. Nemá tušení, co je tohle. Takhle to vypadá skoro jako Afrikan, ale Afrikan to není, takže to bude překvapení. Melouny, salátové okurky, pekingské zelí, rozesázaná malá rajčátka, rozesázané ty letničky, tady jsou ještě květáky, tady máme nakládačky, ještě jednou kytičky, tady máme velká rajčata a tady máme cuketu, dýni, Hokkaido a pak to, co nevzešlo ještě. Možná vzejde. Vlčí bob, další rajčata, batáty, bazálka, kivano, po jedno jediný. Gále je bohužel nic, tam jenom plevel. Tady mám nějaký citrusy, uvidíme, jak se tomu bude dařit. Tady vůbec netuším už, co to je. Takže překvapení. Tady mám jedno avokádo. Tady by měl být salát, zatím čekám. A tady tahle krasavice. Těma velkýma listama, to je kiwi. A tady ta dlouhý mučenka. Tady se taky podíváme, co to máme. Tady už tam vyrašili fazolky. Tady se podíváme na malinký meruňky. Bohužel maximálně tak 10 jich bude, pokud to nepopadá. Tady už to vypadá o něco líp. Podíváme se třeba sem takhle, tady zbytek květu a už malý plody. Nejsou moc vidět, jsou ještě malinký. Tady poslední pokus, jestli se to přijmulo, ale nepřijmulo. Bylo moc boskvý. To byl černý rybíz. Ale bohužel se zlomil nešikovně. Takže z něj nic není. Tady už máme taky konstrukci hotovou. Původně to měla být brána, ale nějak se to nepovedlo. Tak je to aspoň takhle. Tady fazolky, jako byly vepředu. A hrášek. A tady kukuřice. To už tak jde. Mezi bude jiná fazolka, ale ta zatím ani jedna. Tohle sice vypadá jako fazolka, ale asi je to plevel. Protože to ještě moc brzy. Ozdobný česnek, tady už za chvilku pokvete.